done nothing. Kameru! Já to vždycky jak dělám, víš jak. Thank you.
Jo. A má Bluetooth, že? Co? Má to Bluetooth. Na večeři, na hradě jsme byli, víš, jako co? Co? Telefon má. Tyhle, no, tak to je moc na rýchlo, když jsem ještě vejdeo. Jak telefon má, jako tam velmi, jo? Ona říká, že... Jak musela jí helmy s takým Bluetooth, jo? Musela jí helmy s Bluetooth, jo? To byl tam naší, jako... Uvidím, oni taky ráno tam volá. Já se, jako nepotřebuji ho. Ale je jenom dobře ten simák. Mě by to nebylo příjemné. On se na mě díval, co tam... Na čtvrtinu. Že? Na čtvrtinu. Kolik jel? Že? Kolik jel? Jak, kolik jsem jel? No. Nevím, jsem se nedíval. Ale mi ten fixer teď jede nějak zaprd, víš jak. Já jsem to, ten motor několikrát rozebíral. Já jsem třeba nevyměnil těsnění a takové, víš jak. Tak to jede teď zaprd, ale tak o zimě bych ho, nebo někdy bych ho rozdělal. Já to, jo, to... docela jo, tak se klidně jí postr, bo tohle si nějak neobrzdíme. Já to je 70 nebo to je 50, to jen 70. 70, ale to dobře jde, no. Jo, já jsem na čtvrt plynu. Ano, to je dobré, no. Mi se palí žarovky, jak jdu na tři. Jo? Tam nemáš ten omez, jako ten... Mám, ale mě si zkažený ten regulátor, no. Ale nemáš tam ten přerušovač vlastně, jak máš na blinkry. Mám. Máš, bo ho ti nepřerušuje. On je svítí? No. Fakt, že jsem se nevšiml. Ani vždycky jenom pšššš. Navíc blíkají. Fakt? Bo jak jsem jel, tak to neblikalo. Ty dívej, jo. Tak možná, že jak jedu, tak... Právě, víš? A už ti někdy stavějí tež policajti? Ne, no, tak já to mám dva dny tady to. Jo? A jako, ty máš díček jak dlouho vlastně? Já si už tak půl roku. Jo? Tří na Simpson. Ale to by ty světla nějak málo svítí, ne? No jede pomal, jak napadne, jak to ta svítí moc. Ale to by mělo přece z baterky brát, ne? No já nevím, co to je, vole. Jak to máš asi nějak bezbaterkové zapalování. To je šestí, vole. Kifik to tam jezdí. Už to zapnu? No. Jede tady. No tak ne, no. Je moc před. Hej, ale ještě se... Já to zase můžu odem. Jak zdechlo. Proč? Máš benzín nastavený? To ne, benzín tam mám. Zkusím roztlačit, počkej, no. Zkusím to roztlačit. Jo. Trochu zde spojka.
Ne, tak to jenom chci tam, nebo nastavení. Jo, ale to někdo pak nepadá. To je Ej, nemáš krý? Můžeš jít vysrát? Cože? Můžeš jít vysrát? No tak jo. Můžeš jít vysrát. Tam máš dát na hodu. Ej, nemáš klíč na nastavení? Cože? Si nemáš klíč na nastavení světla? Nemám. Světlo docela dolů. Chce mi to svítit na blátník, vole. Já na tom jedu poprvé, jakože. Ježiš, to by nevělo zas tak, bo to nejde tak na blátník směřuje. Nikdy to blíká jak letadlo, co kamera. Já se tu musím zajít víc, tak já se poseru. Jo, počkej. Ty vole. To pivo mi to znalo. Oh, to je hodinu. 10.7. Tady. Ale tam trochu teplou garaží? Cože? Máš trochu teplou garaží? No jo, počkej. Tady! To je zlatý retriever? Ne, to je Howard. Počkej, ono se vypuštěnek. Počkej.